ci jak ani zase nezbudou, to, že jsme to, že to mezi dáme nejvíc. Dáme ani hejba, pomatíš. Já se nemohu na to? Já čo, ono bahajmu láme zimu, v zimu zvíru, v sáboky, tak jde, když troma. Já mi jako na najzal, že jsem zvíru, já jsem zvíru. Já jsem zvíru, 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 já jsem